Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3166 společnosti České dráhy linky S6 ze směru Frenštát pod Radhoštěm přijede na kolej číslo 3 od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Valašské Meziříčí, pravidelný odjezd 10 hodin 41 minuta. K příchodu použijte výhradně úrovňové přechody. Vážení cestující, na koleji číslo 1 u Štramberského nástupiště nastupujte do osobního vlaku číslo 23143 společnosti České dráhy linky F8 ve směru Kopřivnice, pravidelný odjezd 11 hodin 43 minuty. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3167 společnosti České dráhy linky S6 ze směru Valašské Meziříčí přijede na kolej číslo 2 od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Frenštát pod Radhoštěm, pravidelný odjezd 11 hodin 38 minut. K příchodu použijte výhradně úrovňové